Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Naše série reportáží o klatovských středních školách pokračuje i v tomto týdnu. Své dveře tentokrát otevřela obchodní akademie a vyšší odborná škola. Zájemci o studium zaplnili budovu obchodní akademie v Plánické ulici. Měli možnost prohlédnout si učebny a dozvědět se potřebné informace k jednotlivým předmětům. Já bych vás tady rád přivítal na začátku našeho dne otevřených dveří. Jakékoliv dotazy byste měli, tak jsou vám k dispozici všichni naši učitelé a samozřejmě naši žáci, protože to je ta naše chlouba, takže si to užijte a děkuji vám za účast. Naše škola v příštím školním roce 2023-2024 nabízí na obchodní akademii klasickou obchodní akademii se dvěma zaměřeními, a to se zaměřením sportovním a se zaměřením jazykovým. Rozdíl mezi těmi dvěmi zaměřeními je pouze v tom, že žáci si volí buď třetí jazyk, anebo místo třetího jazyka sportovní zaměření. Novinkou na příští školní rok bude to, že místo třetího jazyka, který se tady vyučuje už 25 let, a to je ruský jazyk, nabízíme jazyk portugalský. Jezdí se na Erasmus do Portugalska, jezdí se do Porta, do Coimbry, do Lisabonu, takže kdyby se takhle přemýšlel, že jsme někam byli. Portugalskému jazyku samozřejmě si žáci ještě mohou vybrat španělský a francouzský jazyk. Znamená to tedy, že nabízíme na jazykovém zaměření celkem tři jazyky, z toho anglický jazyk, německý jazyk klasickou výukou. Žáci, kteří si vyberou sportovní zaměření místo třetího jazyka, budou mít celé čtyři roky dvě hodiny sportovní výchovy navíc. Ke konci loňského školního roku jsme slavnostně otevřeli další novou učebnu v budově Plánické ulice, kterou je veliká aula, která vznikla rekonstrukcí jedné učebny a bytu pana školníka. Tato aula slouží k přednáškové činnosti. Pořádáme zde pro školu různé přednášky, ale také setkání se zaměstnanci, různé porady, a mohu říci, že tato aula je hojně využívaná i při výuce, neboť je zde interaktivní tabule, je zde nová veliká televize, takže žáci mají možnost názorně svoje nové dovednosti a vědomosti využít v praxi. Studenti mají možnost výběru ze široké škály mimoškolních aktivit, a to ať si zvolí zaměření sportovní nebo jazykové. Rád bych podotkl, že máme velké úspěchy na pole sportovním, neboť v našich řadách je spoustu úspěšných sportovců z různých sportů. Budu jmenovat namátkou, ať už je to fotbal, je to košíková, je to odbíjená. Máme tady velice úspěšné dívky, které jezdí jako sport na koních, takže opravdu úspěchů máme hodně. Co se týče jazykových úspěchů, tak naši žáci se umisťují v různých jazykových olympiádách, ať v anglickém nebo v německém jazyce, na předních umístění v okresních soutěžích. Kromě olympiád absolvují studenti jazykových tříd také exkurze v zahraničí. V roce 2022-2023 jsme již navštívili Chorvatsko, měli jsme zahraniční exkurzi do Španělska, která měla i velký úspěch, a v měsíci dubnu 2023 chystá naše škola poznávací zájezd do Francie. To znamená, všechny jazyky, které se tady vyučují, se aktivně použijí i v rámci našich zahraničních exkurzí. Některé exkurze, jako například do Chorvatska, se pořádají i z důvodu našeho předmětu cestovní ruch, kde si žáci sami zkusí v autobuse i po různých městech průvodcovskou činnost přímo v reálném prostředí. Na závěr našeho studia si žáci potom mohou udělat i pod jednou agenturou, která sídlí v Plzni, i průvodcovské zkoušky, na které budou díky našemu předmětu cestovní ruch, který se vyučuje ve třetím ročníku, výborně připraveny. Škola má k dispozici i ubytování. Dále bych nabídl našim žákům budoucím, kteří budou z větší vzdálenosti, i náš internát, tedy Domov mládeže, který sídlí v Puškinově ulici. Zde máme nově zrekonstruované pokoje, máme zde krásné zázemí, máme zde saunu, máme zde minigolf, máme zde i různé sportovní využití další, takže o žáky je zde postaráno a máme zde i celodenní stravu. Rozhodnout se pro sport nebo jazyky je nutné už při podávání přihlášky. Přijímací řízení jako takové potom proběhne na začátku měsíce května, kdy máme zvykem pozvat sem všechny zákonné zástupce, a to jak přijaté, tak nepřijaté, a s nimi potom řešíme aktuálně dané přijímací řízení. Doufáme, že se vám na dni otevřených dveří naší školy líbilo a že vás co nejdříve přivítáme v našich řadách. V případě, že jste nás nemohli navštívit a máte zájem o školičku u parku, obchodní akademii, střední zdravotnickou školu, jazykovou školu nebo vyšší odbornou školu, neváhejte, kontaktujte nás a domluvíme se na individuální návštěvě.
Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci, ať víte, co se děje.